Doufali jste, že po Assassin's Creed Mirage se Ubisoft vrátí k dělání her s rozumnou délkou? No tak asi ne. Insider Jonathan před pořádným představením vypouští informace o očekávaném Assassin's Creed Codename Red. Mapa hry by měla být rozsáhlejší, než byla u Valhaly, ale zase o něco menší než v Odyssey. Obecně na mapě má ubýt značek a různých vodítek a hra se tak má více blížit například zážitku z Elden Ring. Mechanik tak trochu přebraných od From Software by mělo být ovšem ještě víc. Souboje by měly být náročnější díky odolnějším nepřátelům. Z toho mám osobně trochu strach. Pamatuju si, jak nemožné bylo v Odyssey skolit o pár levelů silnějšího lovce odměn. Ale třeba to bude dávat smysl. Dále se máme těšit na propracovanější stealth, možnost verbovat cizí velitele jako špiony a samozřejmě na spoustu udělátek, jako jsou shurikeny, bomby, kunai a další. Tímto ale novinky teprve začínají. Je tu 90 vteřin. 7. listopad, N7 Day, slouží už řadu let jako svátek všech příznivců Mass Effectu. A také je to i ideální den na vypouštění informací o nadcházejícím díle. Internet se pár hodin bavil luštěním kódu na stránkách BioWare a odhalováním kódových slov. Výsledkem je vypuštění nového teaser traileru, který toho bohužel moc neříká. Je v něm jen tajemná, pravděpodobně ženská postava s maskou. Nosí ovšem uniformu Shepardova týmu N7. To by snad ani nebylo 90 vteřin bez zmínky o GTA 6. Tentokrát ale přímo od Rockstaru. V prosinci uplyne 25 let od založení Rockstar Games a vývojáři přislíbili, že vyjdou ven s oficiálním trailerem už v prosinci. Začíná se tak pravděpodobně chystat masivní reklamní kampaň. Vzpomínáte ještě na plošinovku Braid? Po 15 letech od vydání se chystá na 30. duben anniversary edice hry, která znatelně vylepšuje grafiku. Na jeden pixel původní hry jich teď dostaneme 8. Wow! Pro fanoušky se také chystá vývojářský komentář s více než 15 hodinami povídání a zákulisních informací. Trošku jinak slaví výročí v PlayStationu. Na oslavu jednoho roku od vydání God of War Ragnarok si pro nás vývojáři připravili kompilaci zábavných chyb hry. Ty samozřejmě pochází z ranější verze. Uvidíme tam tedy spoustu zábavných grafických glitchů a animačních chybiček. Docela zajímavý koncept, vydat hru opravenou a pak si nastříhat vlastní glitch supercut. Inovativní. Máme tu sponzora. Farming Simulator 22 vychází ve své prémiové edici a splní sen každého farmáře. Titul nabízí rozmanité možnosti zemědělství se 6 mapami a gigantickým vozovým parkem. Prémiová edice hry zahrne kromě samotné hry i dalších 7 balíčků a 2 rozšíření. Najdeme v ní také Premium Expansion, které přidává více než 35 autenticky digitalizovaných a detailních vozů a strojů. Nechybí ani obsah ze Season Passu, a to jak prvního, tak i druhého roku. Pokud si navíc hru předobjednáte, můžete k ní získat i stylovou klíčenku. Farming Simulator 22 Premium Edition vychází již 14. listopadu 2023 na PC, PlayStation 4 i 5 a na konzole Xbox. Vývojáři nejnovějšího Call of Duty se bojí, aby je Microsoft nesoutil příliš tvrdě. To je přesně to, co chcete se spuštěním nové hry slyšet. Jason Schreier z Bloombergu díky svým kontaktům zjistil, jak to skutečně bylo s Call of Duty Modern Warfare 3. Původně se skutečně mělo jednat jen o jisté rozšíření Modern Warfare 2. Jenže z důvodu odkladu dalšího dílu Call of Duty bylo potřeba vyplnit mezeru ve vydávání a tak dostali zaměstnanci studia Sledgehammer Games jasný úkol. Za rok a půl vyprodukovat samostatný díl, který bude navazovat na předchozí. Šlo prý čistě o rozhodnutí Activisionu. Sony oznámilo oficiální termíny startu prodejů nového PlayStationového vybavení. Pokud jste chtěli nějakému příbuznému nadělit pod stromečkem PlayStation Portál a nebo Špunty Pulse Explore, tak máte smůlu. Dorazí až na začátku roku. Přenosná konzole spolu s adaptérem USB Link a sluchátky přijde 12. ledna a headset Pulse Elite 21. února. Doufám, že všichni máte rádi live service, ačkoliv sám z něj mám osypky. David Zaslav, generální ředitel Warner Bros. Discovery, před investory mluvil o neuvěřitelné ziskovosti jejich herní divize. Společně se všemi 11 studii tak aktivně pracují na obsahu pro mladé a pro něž jsou videohry mnohem zajímavější než filmy či hudba. Po enormním úspěchu Hogwarts Legacy tak cítí příležitost pro další růst a chtějí se zaměřit hlavně na tvorbu live service titulů. Gratuluju. Doufám, že se právě touhle myšlenkou celá firma udáví a chcípne. Promiňte za ostřejší vyjádření, jen mám pocit, že jsem z podobných vyjádření už prostě unavanej.
Velké firmy, které nemyslí na nic jiného než krátkodobý zisk a s ochotou obětovat proto naprosto cokoliv. Už teď mám strach z toho, jak to s celou značkou Harry Potter bude vlastně vůbec vypadat dál. Fantastická zvířata přestala fungovat a tak to budeme látat pomocí seriálu přesně podle knih, čímž tady máme zaručeno zhruba dalších 7 let ždímání stejného obsahu. Snad tedy Harry Potter Quidditch Champion bude vypadat nějak slušně a Hogwarts Legacy 2 nebude live service. Alespoň se to ještě nestaží ždímat zas tak moc jako Marvel třeba, kdo ví. Teď už je to pro dnešek všechno, budeme se na vás těšit u dalších 90 vteřin. Dnes mimo této epizody vyšel i komentovaný přenos Golden Joystick Awards, který jsme moderovali společně s Fiolou a dopadl fantasticky. Ty to vůbec nefungovalo! Dobře, já vím, že to nefungovalo dobře, ale bombastický to bylo alespoň ohledně oceňovaných titulů a náhodou lidi, kteří o tom ještě nevěděli, tak to budou vědět teď, protože v archivu to přece bude v pořádku, že jo? No tak si to aspoň zpravte!